Lacové problémy. Kohoute. Ale neviděli jste tady někde běžet kohouta? Kohouta? No, dneska jsem ho koupil v dědině na polívku a on mi utek. Koukejte. Nezmiznou ani na plavárni. Jen kukni na vorováňa. Úplně nové. Tady má přívěsek. Můj nejoblíbenější přívěsek. Aký parádny prívesok ty máš. Sa ti ľúbi? To je megafon, čo Zdenko? Prázdniny. Už v stredu o 20.35 na Jojke.